Už 16 škol se v Etiopii postavilo díky sbírce pořádané organizací Člověk v tísni a skautům. Ti na stavbu škol sbírají po celém Česku peníze od drobných dárců. Například minulý rok se za vybrané peníze postavila nová školní budova se 4 třídami a kabinetem ve vesnici Mesinčo. Od té doby ji navštěvuje celkem 850 žáků. Rádi bychom poděkovali za tuto školu. A teď se z Etiopie přesouváme do Říčan u Prahy. To je také jedno z měst, kde se skauti zapojili do sbírky. Tady si skauti otevřeli etiopskou kavárnu přímo na náměstí. A tak ti, kteří přispěli, mohli ochutnat věhlasnou praženou kávu z Afriky. Na jiných místech republiky probíhaly koncerty nebo promítání. Je to spojeno s řadou doprovodných akcí, plus Člověk v tísni třeba pořádá běh pro Afriku a tak podobně, ale lidé můžou přispívat během celého roku pomocí DMS. Za minulý týden skauti vybrali přes 300 000 korun. Pro zprávičky Petr Srna.